Headshot. So really? Help. Help! What? To jak jsem dočnul všechno? Help, a to... Já jsem čo... Ježišmarja, já jsem špatný. Never mind. Tam se potnul tady. Nejde. Já jsem tak špatný! Dostala za 120 prostě. Prostě v tom pochodu, tam odkud my chodíme, na proti oknu. Nightmare's over. One enemy remaining.